S jistotou víme, že karlovarské Bčko a šacovící Ačko si to rozdají na jedničce, kde pomalu ale jistě vrcholí hrozně napínavý zápas. Se můžou chystat zápasu, bude to kurz 3 nebo 4, stejně jako mobil pro vás Modřice B a Dolní Počernice A. Uděláš něco výměnu stečku u rozhodčího. Yeah.
Kde pomalu ale jistě finišujeme, na centru jdeme do třetího setu a po něm se to tady za Modřický Bčko a po Černický Ačko. Po Černice C Žďár, na kurtu číslo 3, tam končíme pomalu ale jistě, už jsme skončili. Modřice B, Počernice A, na centru, po třetím setu. Modřický Bčko a Ačko Dolních Počernic.
po konzultaci rozhodčím ověříme stav kurtu, ale vypadá to rozhodně, já myslím, že můžeme pokračovat. Krásný sportovní den a odpoledne.